Hezký den, vážení přátelé. Víte o tom, že úzkost či provinilost zaplavili vaši přítomnost? Přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Úzkost a provinilost nám brání prožívat štěstí v našem životě na každodenní úrovni. Úzkost a provinilost, obavy či další pocity, kterými se často sužujeme ve svých životech, pro nás nemají žádný skutečný přínos. Nikam nás neposunou, nic nevyřeší a akorát nám ubírají čas, který každému z nás byl dán, abychom se zlepšovali, rostli a vytvořili něco úžasného. Zbavte se tedy i vy pocitu, jako jsou úzkost a provinilost jednou provždy. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.